Celý rok se na to těšíte. A teď přijde čas, kdy to opět vypukne. Největší letní parket ve východních Čechách otevírá své brány. Sobota 21. června. Open party, relax prasek u Nového Bižova. Ohňostroj, ohnivá show, řetízkový kolotoč a autobusy zdarma. Sobota 21. června. Relax prasek u Nového Bižova. DJ Dan Rakacky, DJ Jirka Vondra a DJ Vojta Baranec. Další informace na relaxprasek.cz.